Já jsem si naplánoval dnešní cvičení ještě se malinko vrátit ke kroku, který jsme tady už si říkali minule. Já jsem, jenom připomínám, ty pokyny v nejlepším tvaru jsou asi tak tady, v tom Gitu, v těch readme, markdown souborech. Jenom bych chtěl připomenout, vy už máte za sebou až na výjimky teda ten checkpoint 1. Následuje druhý takový úsek toho cvičení nebo toho semestru, kdy budete připravovat nějaké úplně základní objekty, aby vám to začalo něco kreslit. Jo? Čili potřebujete kameru, nějaký těleso, já jsem tam radši napsal 2, abyste to měli zajímavější, model odrazu světla, světelný zdroje a potom teda jenom honosně nazvaný syntezátor obrazu, ale tím se myslí 2 Ford cykly a pro každý pixel spočítání barvy. Jo, a uložení v obrázku už jste měli od minula. Takže tady v tom našem plánu je to S04, S05, S06, S07 a to 8 to už je checkpoint, kde je tam ještě navíc ten Ford cyklus přes ty pixely, když to tak řeknu. O kameře jsme si už minule povídali, tak bych ještě jednou připomněl. Ve světle toho, co jsem dneska říkal na přednášce, všimněte si, i tady já vám doporučuji, aby paprsek byl počáteční bod plus směrový vektor, abyste používali ten parametr T a kamera je prostě generátor těch primárních paprsků. O tělesech, možná jste si to minule ještě úplně tak nepředstavili, ale po dnešní přednášce byste už měli, jo, co jsem říkal, ten nejjednodušší to jádro toho výpočtu průsečíku bude spočítání jenom toho parametru T, jo, aby nám vyšel tenhle ten bod. A ne vždycky potřebujeme dopočítat ve 3D ten bod, ne vždycky k tomu potřebujeme dopočítat normálu, ne vždycky k tomu potřebujeme dopočítat třeba ty texturové souřadnice, jak mám tady uvedeno až tady pak dole v těch poznámkách. Tak si to když tak rozmyslete a udělejte si například zatím jenom nějakou jednodušší implementaci. A doporučený postup do budoucna bude to rozdělit do 2 funkcí. Jo? První spočítá to téčko, někam si do něčeho, do nějakého třeba nepojmenovaného objektu si případně uloží nějaký polotovary, jako nakešuje si nějaké hodnoty, aby se to nemusel pak znova dělat. A druhá funkce dostane ty polotovary připravený, odložený a dopočítá normálu, bod prostoru. Rozumíte, jo? A protože ne vždycky tu druhou část budeme potřebovat. Tohle je můj doporučovaný postup, ale rovnou vám říkám, zase neuděláte tak velkou chybu, už to zatím dáte do. Jo, když budete tu normálu počítat vždycky, se nic zase tak strašně nestane. Jenom je to, prostě připomínám, je to takový chytrý postup, to dělat takhle ze 2 částí. O světelných modelech už jsme si říkali, tak jenom připomínám, v tom Ray Traceru navrhuji, je nejrozumnější, že ten světelný model a implementace toho odrazu světla se skládá ze 2 komponent. První je ta funkce vlastní toho odrazu. Pořád můžete mít na mysli třeba to fonga, jo? Kosinus alfa, krát nějaká konstanta, plus kosinus beta, umocnění na nějaký highlight. Tohle takhle jednoduchý vzorečky to můžou být. A druhá komponenta je materiál. Ta první, ten fong, to bude mít třeba celá scéna společný. Třeba celá scéna bude se řídit podle Fongova modelu odrazu světla. Já to schválně takhle říkám, že to je jako objekt, ten model odrazu, protože třeba si budete pak chtít později udělat nějaký vylepšený a abyste ho testovali, tak si do scény dáte třeba 2 koule a na jedný necháte ten starý, na druhý ten vylepšený, aby si to mohli vedle sebe, jste to viděli, v čem bude ten druhý lepší. Jo, že byste si to mohli v jedné scéně najednou pak kreslit. Takže zpátky k těm materiálům. Materiál to je sada konstant, která popisuje ten povrch, takže třeba barva, koeficient lesklosti, koeficient matnosti a tak dále. Takový to, co jsme měli KA, KD, KS ve Fongovi nebo to highlight. Typicky to budou tyhle 4 věci. KA, KD, KS a HH, to jsou 4 čísla reální. A pak třeba barva C, jako to bude už RGBčko, jo? To bude prostě základní barva toho předmětu třeba tady. Třeba tady můj svetr nebo ta mikina, tmavě modrá a je to skoro ideálně matno. Není to, vidíte, i ta textilie není matná, jo? Ale jo, jako já to teď tady vidím, že jsem i v tom leskném monitor, jo? To by neměl, tak to by se neleskl, jo, kdyby nebyla. Ale když máte, možná máte nějakou víc, něco jako takový sametový, když máte nějaký takový oblečení, který je víc ještě chlupatý, tak tam už se to pak nebude lesknout. Tak si představte, tak ta barva, to je to C, to RGBčko, a u tohohle by třeba to KA bylo třeba 10%. Připomínám, to je to ambient, to je ta zbytková, taková ta
berlička, kterou tam máme, že něco neumíme spočítat. KD by bylo třeba 89% a KS by bylo třeba 1% jenom, protože to se to skoro neleskne. Tak, a ten highlight možná byste mohli úplně tam dát, jaký, to je úplně jedno. Že to je 1%, tak můžete dát třeba 10 jenom. Jo, takže připomínám, já to tady mám ve 2 krocích. Ty světelné věci je krok 6, funkce odrazu plus materiál. A pak jsou světelné zdroje. Ale světelné zdroje jsou strašně jednoduchý. Já bych chtěl ještě upozornit, to už jsem dělal minule teda, do těch markdown souborů se, pokud to má smysl, snažím dávat nějaké reference, takže tady třeba máte přímo odkazy na slideshow, ve kterém je popsaný Fongův model osvětlení, tady je slideshow, ve kterém je na slajdu 55, vidíte, tak já to můžu takhle udělat, já tady otevřu to slideshow, najdeme slide 55 a na slajdu 55 je Schlickovo rozšíření, no, to zrovna nešikovný, to někde asi tak v půlce, jo, na slajdu 55 je tady o tom Schlickově rozšíření, že můžete tam tenhle faktor dát do jakoby násobků toho lesklého odrazu, můžete ho přidat jako do toho Fonga a bude to lepší, bude to hezčí. Já vám hned řeknu v čem. Čím tenhle materiál je až takový moc umělohmotný, jo? Tak to už jsem vysvětloval jednou proč, ale ještě reálný, i kdyby to bylo z té umělé hmoty, reální koule by se chovaly trochu jinak, hlavně tady poblíž toho obvodu. Oni by se tam totiž víc leskli. To já to zkusím možná do příště si i ten svůj v tom svým pilotním projektu si tam dám ten Schlickův člen a ukážu vám jenom ten výsledek, ten kód si, když tak budete muset udělat sami, ale že tady to vypadá zajímavější, tady okolo toho obvodu, že se tam více koleskne to nekonečný bledě modrý pozadí, jo? Takže vypadá to rozuměj. Opravdu, teď to možná nevidíte, ale kdybyste to měli to porovnání, jak byste si řekli, že ten druhý obrázek by byl lepší. Jo, takže to je jenom připomenutí, odkazuje se na to z toho adresáře 06, S06. No a to je asi všechno v podstatě, skoro se dá říct, že 6 a hlavně ta 7 jsou strašně jednoduchý kroky. Jo. Já jsem jim tam sice dal nějaký body, ale vidíte, já jsem odrazivosti dal 4 body, světlu 3 body, to je opravdu spravedlivý, to možná ani 3 by to neměly být, ale tak jsem dal 3. Protože světlo implementovat je jedna z nejjednodušších věcí vůbec. To je, chápete, uděláte si datový typ, který bude mít polohu prostoru a intenzitu a to je všechno vlastně, jo, rozumíte. Zbytek bude potom už v tom kódu toho ray tracu. A vyrobení toho vlastního sestavení toho obrázku jsem tady udělal v tom kroku 8, v té mé repozitorii tyhle ty 2 sloupce jsou spojené, S8 a checkpoint 2 jsou spojené do jednoho a je to vlastně sestavení toho. Ještě bychom asi neměli říkat ray traceru, protože on je to spíš raycasting zatím. Jo? Já jsem chtěl, abyste si co nejdřív udělali něco, co vám nakreslí obrázek, třeba takovejhle. A v tom ještě není ta rekurze, takže to není ještě čistokrevný, plnohodnotný ray tracing, ale už se to může říkat raycasting, a ještě tam nejsou třeba ani vržený stíny, ale to si myslím, že byste mohli klidně za další týden, za 2, prostě podle toho, jak jste rychlí, možná už to někdo máte, jako naprogramované, protože opravdu tam každý z těchto kroků jsou opravdu jednoduchý. Já se můžu tady s váma o tom pobavit, pokud byste chtěli, pokud byste třeba už začali, něco vám tam haprovalo, něco vám tam prostě nefungovalo. Takže od teďka až do, řekněme, řádově, já jsem tady napsal jenom informačně 16.3., což je přes příští neděle, že jo? Což je ne tahle, ale pak ta další neděle. Ale já na ty deadliny tolik netrpím. To je jenom prostě informativní údaj. Podívejte, je to proto, že jsme si dneska řekli tělesa. Funkci odrazu už jsme měli na přednášce. Světla, tam není co řešit. A jak se udělá raycasting do pixelů barva, to jsme si řekli už, to je triviální, to jsme si řekli už na první přednášce semestru. Jo. Takže vlastně na přednášce od teďka se odemknul už i tady tenhle ten sloupeček H, čili krok step 05 a už můžete udělat ty tělesa. Co byste asi mohli vybrat, já bych vám velice doporučil udělat si tu kouli, protože ta je jednoduchá. A jako druhý těleso
aby se vám to dobře sestavovalo do těch scén, tak myslím si, že docela rozumná je ta nekonečná rovina. Jednoduchý vzoreček, rozumíte? Můžete tu kouli dát na tu rovinu, potom později se to bude lesknout, bude se to tam v té rovině lesknout takhle. Myslím, že to je dobrá kombinace. Samozřejmě nejdřív si to třeba vyzkoušejte jenom s tou koulí, jenom s těma koulema, ale do finále toho checkpointu 2 bych chtěl, aby tady jste měli ty tělesa 2. A vidíte, já sám si píšu, já už jsem dlouho na tom nedělal teď, ale já to mám až už dodělaný, ale zrovna na to těleso mám zatím jenom jedno. Kdybyste chtěli jako válec taky není špatný, teda jo. Válec je zajímavý tím, že stejně jako ta rovina je nekonečná. Jo? Ta koule není, ta je konečná, ale jak ta rovina jde do nekonečna, tak ten válec, pokud ho nějak neomezíte, a to může být zajímavý, že s ním můžete fakt udělat dobré věci. Třeba uděláte válce s rovnoběžnýma osama, a když ty osy budou, když ten úběžník, jo, ten v tom nekonečnou bude v vzorném úhlu poli, tak tam bude vidět, že to v nekonečnu zbíhají ty válce. Což si myslím, že by nemuselo být nezajímavý úplně. Ale je to na vás. No. Dneska jste viděli na přednášce, že ta kvadratická rovnice pro válec je dokonce jednodušší než pro kouli. Jo? Je o jeden člen tam v těch... Místo skalárního součinu je tam, myslím, jenom 2 násobení a jedno sčítání nebo něco takového. Je to jednodušší. Víte, je to úplně přirozený. Čistě algebraicky. Koule je kvadratická forma v kvadrátu ve všech 3 složkách a válec je kvadratický jenom ve 2 složkách a v jedné lineární nebo konstantní. Jo? Proto je jednodušší, jo? Protože válec je něco jenom jako kružnice a koule je ve 3D. Takže v kouli jsou 3 ty čtverce, ty mocně druhý a ve válci jsou jenom 2. Tím je to jednodušší. Pak bych chtěl popsat, co se tady dělo v té tabulce. Pořád tady někde jsou tyhle ty bledě modré buňky, jsou u lidí, kteří už se mnou komunikovali, ale ještě tam něco hapruje. Někdo to se mi i u vás stalo, že vám tam chyběli, že jste mi dal práva do GitLabu to bylo, nebo GitHubu. A prosím vás, to se pak stalo i jinému ještě kolegovi nebo kolegyni. Mohl byste nám říct, co to bylo, nebo jak jste to teď spravil? Protože teď jste to už spravil a už to vidím všechno. Co jste tam mezi tím? Já jsem si to repozitórií skopíroval od vás a hodil jsem si na vlastný GitLab, dal jsem vám iba pozíciu, že ste guest, aby ste mohli vidieť na tie súbory a vám neukazovalo žiadne. Tak som vás skúsil vyhodiť a znova pridať, ešte nefungovalo. Ja som nakoniec iba vám zmenil tú pozíciu z gesta na reportéra. Aha, takže reportér. Takže když tak, pokud se vám někomu ozvu, ale to byl tady ještě už jenom jeden člověk, který mi teď až naposled někdy o víkendu posílal repozitory, já si ji normálně můžu na ní vlézt v browseru, ale stejně jako tady u pana kolegy nejsou vidět vůbec žádný soubory, tak když tak zkuste mi jenom tu roli změnit na reportér teda, místo gestu na reportér a bude to v pořádku. Já opravdu, přestože jsem to tady na cvičeních někdy minulé nebo předminulé si u vás prohlížel na vašich počítačích, přesto já to ještě jednou doma si všechno udělám checkout nebo klon a na svém počítači si to zkontroluji, jenom abyste jako někomu jsem tam přidal, už tam máte 4 body, dokonce jednomu kolegovi nebo kolegyni jsem dal 5 bodů, tam se mi něco strašně líbilo v tom konfigu a někomu naopak jsem dal 2 body, což hned vysvětlím. To není plnohodnotný konfig, co jste udělali, to jste vy zrovna, že? To není konfig, ten se přeloží do exáče a je tam zapečený do toho exáče. To není to, co chceme. Víte, my chceme, aby exáč zůstával a abyste mohli jenom editovat ten konfig, tak jenom to udějte nějakým jiným způsobem. Jo. Podívejte, máte to jako splněný, akorát tam nemáte ten plný počet bodů. Berte to takhle. A je to nepraktický. Kdybyste v tomhle pokračoval dál, furt byste to musel po každý překládat, čemuž se právě chceme vyhnout. Víte, jak to myslím teď, jo? Abyste nemusel ani mít Visual Studio, byste jenom měl textový editor, editoval byste config a jenom byste v příkladové řádce pouštěl tu samou binárku. To byla ta myšlenka. Vy jste to udělat tak, že se to každý musí přeložit. A pak jsou tady červený políčka. U některých lidí je tu někdo z těch, kteří tam mají červený políčko. Se jako předpokládám spíš, že asi ne. A já ty jména bohužel nevím, že tady jsou jenom ty šifry. CF, GV, KAM a SV jsou lidi, kteří mi vůbec se ani nevozvali. No, tak nic, já jim pošlu. Já jsem na to zase neměl čas. Já dneska v SISu vyhledám ty maily, pošlu jim mail a kdyby to náhodou byl někdo z vás, tak dostanete ode mě upozornění. Viděl jsem, jak jste udělali ty konfigy a vesměs se mi to líbilo.
buď jsem s tím byl spokojený, anebo jsem s tím byl velice spokojený. Jo. Takže jsem usoudil, že asi ani nikdo nebude chtít, abych mu dával ten checkpoint, protože já to osobně mám. Možná dokonce to máte někdo i líp, než to mám já, jo, u sebe. Můžete to mít s menším počtem bodů splněný, když tam neuděláte config a uděláte jenom command line, ale musí tam být ta command line, jako aby se z ní dal třeba modifikovat v tomhle případě ten rastrový obrázek, jeho velikost třeba, nebo něco takového. Ale rovnou říkám, později budete potřebovat stejně config, takže... Teď se vás rovnou zeptám, z těch dalších kroků, minule jsme měli hlavně tu kameru a ty tělesa, dneska jsem trošku řekl něco o tělesu, funkce odrazivosti, světelný zdroj, ještě jednou možná tady otevřu ty funkce odrazivosti, co bych vám doporučil, a tady je to napsaný. Tady v té poznámce číslo 2, ona není teda očíslovaná, ale je to ta druhá v pořadí, mám takový návrh, který se mi osobně osvědčil, tak vám ho chci taky nabídnout. Když pracujeme s těmi modely odrazu světla, třeba s tím fongem, tak jestli si vzpomínáte, tam je ta ambient složka, taková ta berlička, ta divná, taková, která tam vlastně jakoby nepatří. A pak je tam to matný a to lesklý světlo. Matný a lesklý bez jakýchkoliv pochybností patří k tomu světelnému zdroji, čili zdroj svítí a to jeho světlo se matně zužitkuje, anebo leskle. Matná složka tady vyrobí tohle, že s tím modrý koule tohle je takhle osvětlený, a lesklá tenhle ten malinký lesklý flíček, jo, už takhle ukazuju. Tyhle dvě složky určitě patří k tomu světelnému zdroji. Ale co vám navrhuju, aby ta ambient, taková ta, která tam třeba dodává těch 10%, v případě, že na to žádný ten zdroj nesvítí, tak abyste ji nedělali jako spojenou s těmi normálními světelnými zdroji, ale abyste si udělali druhý typ světelného zdroje, který bude jakoby všesměrový a bude pro tu ambient složku. Udělejte si v tom API třeba nějakou dohodu, nějakou konvenci. Třeba něco jako, když by se to objektově navrhovalo, tak ten interface té třídy světelný zdroj by měl funkci, kterou třeba zavoláte, řeknete jí, hele, tady mám bod, má tady souřadnice, tady má normálu a ty světelný zdroji, řekni mi, z jakého směru do tohohle bodu svítíš, jo? A on vám řekne, z jakého směru svítí a pak taky řekne, jak silně svítí, to by byla ta funkce. A můj návrh je, nechte v tom API ještě prostor, aby to mohl být i všesměrový zdroj. On vám řekne, jakou intenzitou svítí, ale ten směr vám neřekne. Dá vám do něj třeba nulový vektor nebo něco. Vy to snadno otestujete. A když tam najdete nulový vektor místo toho směru, odkud svítí, tak to pro vás bude znamenat, aha, tak to je zdroj, který vlastně nemá směr. Ty svítí že ze všech stran stejně. A budete vědět, že pro tenhle a jenom právě pro tenhle použijete tu ambient složku. A pro ty, který ten směr mají, použijete zase jenom tu difuzní a lesklou. Rozumíte? Pro ty, co ten směr mají, nepoužijete ambientní, použijete tu difuzní a lesklou, a pro ty, co ten směr nemají, použijete jenom tu ambientní. Když se to takhle udělá, tak je to velice rozumný, dají se tím dělat různý triky, jako třeba takový ty všesměrový negativní světla, což jinak víte, co se tím dá udělat. To bych asi neměl úplně jako vám doporučovat, že to je super, my to nemáme rádi, jo, ale už jsem se o tom zmiňoval, že ty umělci, kteří dělají třeba ty kreslené filmy, jak potřebují ty negativní zdroje světla, to jsem říkal, jo, oni někde v nějakém koutu mají moc světla a oni ne, aby jakoby v přírodě, co by osvětlač v normálním filmovém studiu musel udělat, no, když má někde moc světla, tak by musel zkoušet zjistit, čím to je, kterým světlem a musel by ho někam jinam otočit, nebo rozumíte, nebo zeslabit a tak, ale to ten digitální osvětlovač má jednoduchý, on má takový sprostý trik, on tam dá negativní světlo do toho místa a on mu odebírá fotony tam. Ale prosím vás, a druhý trik, který jsem teda neříkal, a taky by mohl mít smysl, by byl negativní světelný zdroj, který by ještě negeneroval stíny, nevrhal stíny. Já teď nedokážu ani radši domyslet, co by znamenalo negativní zdroj, který by vrhal stíny. Jo, to by bylo tam, kam dosvítí, by odebíral fotony a tam, kam nedosvítí, neodebíral. To by bylo divný. Víte, jako vy jste ho dali před nějaký objekt a tady by zůstalo světlo a tady by bylo odebraný. Jo? Úplně obráceně než normálně. Jo? Ale, takže dokonce chci říct, že tím trikem toho všesměrového světla ještě uděláte to, přes tu ambient složku,
že byste udělali zdroje světla, který nevrhají stíny. A abych se vrátil zpátky, protože o tom mluvím, zkuste si rozmyslet, co já mám v tomhle druhém bodě tady napsaný. To jsem se snažil teď vám trošičku popsat a rozdělte si, je to praktický, rozdělit si ty zdroje na 2 druhy a vlastně to znamená, že sice v tom plánu máme napsaný udělejte zdroj, ale ve skutečnosti vám teď doporučuji, udělejte si 2. Jo? Ten jeden 6směrový a ten jeden, který ty směry bude mít. A to je vlastně všechno. To je vlastně triviální, to je vlastně jediná taková trošku netriviální věc v tom kroku 6 a 7 u těch zdrojů světla. Jo, tady to mám ještě jednou u těch zdrojů taky napsaný. Já to mám i tady, i v té 6, i v té 7 to mám napsaný v poznámkách. To je všechno tak jednoduchý a já už jsem to říkal minule, část z toho jsem říkal minule, že asi nemá cenu, abych to dál teď jakoby tady protahoval. Uděláme to tak, cokoliv budete teď chtít se mnou řešit, tak budeme řešit. Když se na něco vzpomenete, že vám ještě není jasný, anebo byste chtěli poradit, co třeba bych vám doporučil, abyste zkusili, tak se mě taky zeptejte, ale ta část, kdy jakoby dělal tam ten záznam, teď končí tím, že takhle vymažu tu snímanou, nahrávanou obrazovku a pokud ještě tam nebude nějaká otázka, tak tímhle ten záznam na našeho prvního cvičení končí. Tak, já vám rovnou řeknu, co tady kolegové a kolegyně měli, našli, já vám to teď neřeknu z paměti, ale to snadno najdete sám. Je tam rozumný použitelný JSON parser v tom .NETu, je tam rozumný použitelný XML parser. Oba dva se dají použít a jde o to akorát někde v nějakém helpu to najít. Jsou to, já nevím, kdo jste to dělali, tak mi to asi potvrdíte, to jsou na 2, na 3 řádky, to je jako, jenom se něco inicializuje a tečka, je to, že jo. A ono je to jakoby přes reflexi, že jo. Vy dokonce třeba načtete XML anebo JSON a pak on vám to udělá objekt, který má properties, který se jmenují jako ty atributy toho JSONu. Takže je to vlastně krásně, jako dalo by se říct, udělaný. A oba dva ty formáty textový mají i možnost psát poznámky a to je asi tak jediné, co bych ještě chtěl, aby se potom nakonec do toho formátu, toho konfigu, aby se dali psát poznámky, jakoby komenty. A myslím, že oboje mají. XML má určitě, a teď já nevím, jak to přesně s tím JSOnem. JSON má taky poznámky, že jo? Že má komenty JSON. Ještě připomínám to jedno, že to nebude v tom záznamu. Já jsem potom u toho checkpointu v tom adresáři 8, nebo jak se jmenuje, u toho obrázku, jak je tam vystavený, já jsem tam dal i odkaz na scénu, která je jenom neformálně popsaná v tom Markdownu. Jsou tam 3 koule, jsou tam 2 světelné zdroje, možná 3, ještě ten ambient, a jejich materiály a barva pozadí. A to jsem tam dal proto, že kdo by chtěl, tak si můžete v tom vašem formátu to jakoby přepsat, do toho vašeho formátu a jenom jako to porovnat s tím, co tam mám já. A já netvrdím, já jsem mohl udělat chybu samozřejmě, ale jenom jako když si to porovnáte, tu scénu tam dáte stejnou v tom vašem systému, jako mám já, a nakreslí vám to podobný obrázek, tak to může být jakoby pro vás takový, nechci říct unit test, to nebude unit test, ale tak trošku potvrzení, že jste asi neudělali žádnou chybu. Hlavně, že se vyzkouší to stínování.